V sobotu 2. června pořádali ženy z Klobouček babské krojované hody. Ve 14 hodin proběhl nástup stárku a předání hodového práva starostou Bučovic Jiřím Horákem a požehnáním Tomášem Fránkem, duchovním správcem bučovické farnosti. Vážené dámy, vážení pánové, pane faráři a pane starosto, všechny vás tu srdečně vítám
areálu pana Živnička na 17. krojovaných Babských hodech. Jsem rád, že jsme se tu všichni sešli a věřím, že si dnešní hodový den taky všichni užijeme. Chtěla bych moc poděkovat všem rodičům, kteří umožnili dětem chodit na hodové zkoušky, financovat a zařizovat hodový kroj a také zpívat a tancovat společně s dětmi. Děkujeme. Požehnání vlastně je poděkování za to, co se urodilo, protože to není samozřejmost, tak to víme, protože když je sucho, tak to je špatné, ale dneska si dešť vyprošovat nebudeme, až třeba od zítřka. A tak vám všem chci popřát, aby vám se tady líbilo, abyste taky se bavili, protože to je radost, je taky něco, co pochází od Boha, je Boží. A vám všem přeji požehnané hody. Požehnej, Pane, těmto hodům, všem, kdo je připravili, požehnej všem, kdo zde budou vystupovat, všem, kdo přišli, aby se společně sdíleli a zakoušeli radost. Jmen Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Hezké hody. Dovolte mi, abych vás požádala o předání hodového práva, které nám bude sloužit jako povolenka od vás, abychom se mohli bavit, zpívat a tančit. Slibujeme, že vesnice bude uklizená a že se v pondělí opět vrátíme zpět ke své práci. Krásný dobrý den vám všem, vážení hosté, milí starci, aby vám chtěl taky popřát krásné hody, aby se vám vydařily. A jestliže opravdu slíbíte, že všechny pohostíte, dětinu nespoříte a všechno po sobě uklidíte, tak vám uděluju hodové právo. Tak, ať se vám to všechno dobře vydaří. Na zdraví, na hodně. Čí jsou hody? Naše! Čí jsou dluhy? Starostovi! Kapelo, solo pro starostu. Thank you.
předání hodového práva a požehnání se baby a stárci vydali za doprovodu dechové hudby Voděnka a za zpěvu lidových písní Kloboučkami. Průvod obcí, tanec, zpěv a ochutnávka vína byla slavnostně zakončena opět v 17 hodin v areálu. Ve 20 hodin pak na hodovníky čekala hodová zábava. Yeah.